Mizun, já jsem významný partner této konference. Pro ty z vás, kteří naše firmy neznají, jsme jedním z hlavních dodavatelů přístrojové techniky a robotických rehabilitačních systémů, dále lehátek a stolů a přístrojů pro hydroterapii, rehabilitační zařízení, jako jsou nemocnice, rehabilitační ústavy, různé sportovní kluby a také do wellness a fitness. Já bych se ráda navázala na své předřečníky, kteří zde hovořili o bolesti jako takové, možnostech jejího vyšetření a terapie a představila bych vám několik přístrojů pro fyzikální terapii, kterými lze bolest ovlivnit a zároveň také zefektivnit a urychlit vaši fyzioterapeutickou léčbu. Budou jimi vysokovýkonný laser, terapie Vintec terapie, vysokoindukční magnetoterapie Salus Talent a systém bezdrátové elektroléčby Wireless Professional. Začala bych vysokovýkonným laserem, který se liší od klasického biostimulačního laseru dvěma důležitými parametry. Jedním z nich jsou vlnové délky, které tento laser využívá až 4. Jsou ve spektru od 650 nanometrů, které se využívají pro ošetření povrchových struktur, jako jsou jizvy, přes vlnové délky 810, 910 a 980, které pronikají hlouběji do tkání až k vlnové délce 1064, která působí na volná nervová zakončení a bolestivé receptory bolestí. Tím pádem má tato vlnová délka nejúčinnější analgetický efekt. Tento laser využívá vlastně při terapii kombinaci několika těchto lidé současně. Co se týče druhého důležitého parametru u tohoto laseru, je to jeho vysoký výkon. Maximum dosahuje až 45 W a průměr 35. Ten průměrný výkon je vlastně nejdůležitější hodnota, jelikož vlastně je to hodnota za celou dobu aplikace. Jak vidíte, to číslo je velmi vysoké, tudíž vlastně efektivní doba této aplikace je velmi krátká. Další věc, které je terapie vysokovýkonným laserem mnohem snažší, je optický aplikátor s optickým zaměřovačem, díky kterému můžete upravit průměr vyzařovaného paprsku. Požadované aplikace. Výhodou tohoto přístroje je také jeho hmotnost, která je pouze 2 kg. Dalším přístrojem z našeho portfolia je Vintec TE-terapie. TE-terapie je vlastně kombinací léčby vysokofrekvenčním elektromagnetickým vlněním v kombinaci s manuálními technikami. Vysokofrekvenční proud vlastně ve tkání způsobuje prohřátí, tím pádem svalovou relaxaci, zvyšuje protrvení a vlastně pomáhá zvýšit tím pádem rozsah svalů. V kombinaci s manuálními technikami potom terapeut využívá kapacitní nebo rezistivní elektrody mobilní, kterou lze zacílit přímo do místa vyžadovaného účinku. Velkou výhodou tohoto přístroje je neutrální elektroda, na kterou nemusíte aplikovat žádný aplikační gel. Další možností u tohoto přístroje jsou hands-free elektrody, které lze pacientovi připevnit pomocí pásku a poté vlastně provádět manuální terapii, nemobilizace, protahování či vlastně aktivní cvičení
3 tesla, což je oproti klasické magnetoterapie, jak ji známe, o 2000 násobek vyšší indukce. Tato procedura už je pro pacienta percepční, jelikož funguje na principu elektromagnetické indukce. Ve tkání pacienta vzniká elektrický proud, který má analgetický účinek. Terapie se provádí tímto aplikátorem, vlastně, který vyzařuje to magnetické pole pouze vlastně do té indikované oblasti, do té cílené oblasti, tudíž se nešíří kolem, tak jako u aplikátoru vlastně běžné klasické nízkoindukční magnetoterapie. Pro terapeuta je také velká pomoc bezobslužné rameno, kam se aplikátor umístit a vlastně přizpůsobit žilované oblasti. Posledním přístrojem, který nám představím, je systém Wireless Professional. Je to bezdrátová elektroterapie. Využívá proudy TENS a VMS, které jsou zejména analgetické, ale také elektrostimulační. Výhodou jsou bezobslužné, tedy bezdrátové elektrody, které lze mít na pacienta. Přístroj je snadno přenosný, díky těmto elektrodám také lze využít při pohybové terapii. Systém využívá takzvanou MI technologii, která před každou terapií u pacienta vyhodnotí i křivku a tím stanoví vhodné parametry